Co jsou to detoxikační náplasti a jakým způsobem je používat? My máme tyhle detoxikační náplasti v Tiande a používáme je na šlapky. Jakým způsobem se používají a proč se používají? Prvně si šlapky je potřeba vyčistit, a to nejlépe solí, kdy šlapky pěkně vyčistíme a potom nalepíme tyhle ty detoxikační náplasti. Každá tahleta, tenhle ten sáček tak obsahuje dvě tyhle ty detoxikační náplasti, je tam vždycky takovýhle polštářek a nálepka, kdy polštářek je nutné nalepit na tuto nálepku a následně dát na šlapky. Proč právě na šlapky? Protože máme zde několik tisíc potních žláz a právě přes ty naše šlapky se odvádí toxiny, které se nám dostávají do těla. A to jak s tím, co jíme nebo co pijeme, a proto je potřeba to tělo takhle vyčistit. Tělo čistíme, když spíme, takže to je fajn. A kdo by nechtěl tímto způsobem takhle hezky jednoduše tělo čistit? Když se tyhle ty náplasti aplikují? Aplikují se mezi 8 a 9 hodinou, nejpozději do 9 hodiny večer, právě na ty očištěné šlapky. A to z toho důvodu, že jsou nejvíce aktivní ty dráhy, body, meridiány, které právě máme na šlapkách, a krásně se potom prostřednictvím potu odvádí toxiny z našeho těla. Kdy se ty náplasti dávají? Dávají se tehdy, pokud se cítíte unavení, pokud potřebujete dodat energii, pokud se vám špatně spí, pokud se potřebujete pěkně vyčistit a pokud potřebujete odvodnit tělo. Mě neskutečně pomáhají a pomáhají mi také v období, kdy potřebuju shodit nějaké to kilo. A právě nám nastává to správné období, kdy můžeme náplasti používat, a to bude teďka od 14. února, takže teď je právě velmi vhodný čas na tu detoxikaci. Tyhle ty náplasti tak obsahují bambus, obsahují fazole adzuku, obsahují chitin, obsahují hořký pomeranč a semena buku setého. Když potom ráno ty náplasti odstraníte, tak tím, jak reagují s potem ty bylinky, tak opravdu tyhle náplasti jsou takhle černé. Čím více budou tmavé, to je znamení toho, že to tělo odvádí opravdu velké množství těch toxinů. Ty bylinky takhle reagují s tím potem, proto doporučuji dát si na noc ponožky, protože za začátku opravdu to bude mnohem horší. Postupně se to bude samozřejmě zlepšovat. Kolik těch náplastí dát? Pokud chcete zahájit tuhletu detoxikaci, tak určitě doporučuji minimální množství náplastí 15, lépe 21, protože samozřejmě jedna náplast nám nic neřeší. Ale úplně nejlepší je dát tolik náplastí, kolik nám je let, a vždycky opravdu dávat takhle na noc. Ráno náplasti sundáme, ráno jdeme opatrně, našlapujeme na špičky, abychom si zase ty toxiny nezanášeli zpátky, a očistíme opět solí a omijeme vodou do sucha. Pokud chceme prodloužit proces detoxikace, tak používáme tento malinký krém Master Herb. Sami vidíte, že má stejnou tu nálepku jako tahle ta náplast, kdy namažeme pěkně plosky nohou a můžeme protáhnout vlastně až ke kolenům. My v Tiande máme ještě druhý druh náplasti, a to je tahle ta fialová, a liší se tím, že obsahuje například také vitamin C, turmalín a obsahuje také levanduly. A tyhle ty náplasti jsou takový jemnější a doporučuje moc v období, kdy se vám hůře spí, potřebujete podpořit ten spánek. A tyhle ty náplasti jsou takový jednodušší na to lepení, protože už jsou takhle krásně nachystaný a nalepený, nemusí se už lepit na tu podušku, jsou fialový, protože oni obsahují tu levanduly. Mám ještě jeden takový tip. Ty náplasti můžete používat nejenom na šlapky, ale můžete je používat taky na různá místa bolesti, jako takzvaný cílený detox. A to se potom ty nálepky leví přímo na místo. Pokud máte kašel, trápí vás opravdu velký nepříjemný kašel, nebo cítíte, že na vás jde nějaká viróza, nachlazení, tak moc doporučuji, abyste si nalepili na pravou stranu dále od srdce. Opravdu mám s tím velmi dobré zkušenosti. Klidně můžete lepit i na záda a dále přímo na místo, které vás bolí, například na záda, nebo pokud trpíte na tenisový loket, nebo pokud chytnete někde nějaký průvan a bolest vychází z oblasti páteře, třeba tady právě z té krční páteře, tak lepí se vždycky na to místo té bolesti. A pokud užíváte jako cílený detox,
tak lepíte přímo na to místečko a během dne, nemusíte čekat až večer na to, na ty biologické hodiny, ale lepí se kdykoliv během dne a ten cílený detox potom můžete nechávat na té pokožce až 16 hodin. To stejné potom na těch šlapkách, kdy můžete nechat 8 až 12 hodin a jak jsem říkala, potom je potřeba místečko omýt. Pokud lepíte na místo cíleně, zase je potřeba použít sůl, pěkně místečko umýt a vysušit a potom teprve lepit. Nikdy se nemusí projevit na místě, kde se méně potíme, tady ta černá náplast, nemusí to být černé, ale může zůstat pouze ta náplast tvrdá, to znamená, že je potřeba nechat to místo více rozproudit a nevzdávat to a lepit více dnů po sobě. Takže to jsou detoxikační náplasti od Tiandé, neskutečně mi pomáhají, mám je moc ráda a nedám na ně dopustit, já jim říkám takový malý zázrak.